Čechách žije taký facet a on vymyslel také skříňky. Kobleta, když urodí děcko a má problém, já nechce to děcko. On otvoří tu skříňku, ta kobleta, a vsuně tam to děcko, zamkne ty dveře. A jak se to v Polsku, Jacku, mluví? Okno žiťa. Okno žiťa, tak. A my jsme vymysleli což lepšího, okno žiťa. 12-letek za to, že 15-letku zamkněte do té skřínky, rozsvětí se světlo a jste bez problémů. Co jsem kazal tím, že ktoś má 15 let, 20, 30, 40, to żeby go wrzucić do tego okna życia i żeby żył życie. Baby Boxing! Baby Boxing! Myslela, že mě zastavila. Z mojego nie widziałem. A tam stoi za. Wysoki, rybiata, jest tu! Dzień Thank you.
Lecz to nie pójdę bez dół.
Praze byla Labík a Tuzex a v Polsce to Biedronka ještě nebyla na pevno, ale byl Pevex. A před Pevexem stáli taky faceti i zpředávali také bony, bony, bony. Dolary! A ti chťáři, a já vím, že ten festín je apolitiční, ale v Čechách někteří vekťaři, čichťaři se přesídlili do nejvyšších pěnter politiky. My jsme o tom nagrali pěseň Vyxlák, to je Číťař. Stál ve ksách se pár vědí, prkláče měl samý se to, ať se bony střílej. Měl za 6,50, každý se to musel smát. Já na náměstí vím, je výlej ze třetí, výlej ze střecha černá, ze výlej ze sluta věná. Měl se toho bytnou hojzou, kde jinde než bez Francouzů. Falešnou mě nezjistí, modrý majá s nítkou VB, pro Vexláka tu si jde. Vyjí šklad voda, teď mi skončí jeho mora. A sám vysoký na pořádí, pár let tam lezí pakaři. Tak to nějak bylo pravda, ve dvoří nebyla sranda. Dnes je hlíku hamadě, jen Vexláce kvůli chudě.